Tak abych se představil, jmenuji se Jiří Fjedor, pracuji na katedře chemie a fyzikálně chemických procesů na Vysoké škole Báňské technické univerzitě v Ostravě na fakultě materiálově technologické. Od roku 2001 jsem pracoval vlastně na katedře ochrany životního prostředí v průmyslu, která byla vlastně integrována v roce 2022 do již zmíněné katedry. Profesně se zabývám celou tu dobu problematiku vlivu promyslových technologií na složky životního prostředí a zaměřuju se zejména na problematiku nakladání z odpady a technologií jeho zpracování. Pracuji na vysoké škole jako odborný asistent, takže vyučuji předměty, které jsou zaměřené na nakladání z odpady, na technologie zpracování odpadu. A v této oblasti rovněž jsem se účastnil a účastním a doufám, že budu účastnit v řešení spousta výzkumných projektů, které se většinou řeší ve spolupráci s průmyslovými podniky. Moje práce mě ovlivňuje v mém osobním životě i například tak, že využívám některé poznatky z technologií pro zpracování odpadů, konkrétně biologicky rozložitelných odpadů, rostlinného původu, například na své zahradce, kde provozuji svůj kompostér a snažím se ho provozovat tak, aby ten vyrobený kompost byl kvalitní a využívám k tomu poznatky, které mám z profesionálně řízených kompostáren, jakože například provádím pravidelnou aeraci nebo provzdušňování kompostu za účelem dostatečného množství kyslíku, který je tam potřeba, že provádím pravidelné zavlažování, udržuji prostě vlhkost kompostu, který je důležitý pro správný průběh kompostování. V minulosti a ve svých počátcích profesních jsem tvrdil, že nejlepší odpad je takový, který nevznikne. Ovšem postupem času jsem pochopil a tak jakoby vystřízlivěl a zjistil jsem, že vlastně Odpady vznikat vždy budou a je potřeba se na to dívat reálně, na tady tuto problematiku a s těmi odpady nakládat souladu s hierarchií, která je dána směrnici evropského společenství. To znamená, že odpady, které vzniknou, tak zkusit nejdříve opětovně využít, jako například použít zrcátko z automobilu do jiného automobilu, protože zrcátko z automobilu, jako by z autovraku je, autovrak je odpad. Jo, pokud tam vzniká nějaké množství odpadu, které nelze opětovně použít, tak ho v souladu se zákonem využít a to přednostně materiálově, tedy tento odpad recyklovat, to znamená přetvořit ten odpadní materiál na nějakou hmotu pro jeho další výrobu nebo pro další výrobu nějakých výrobků. A pokud tento odpad nelze takto materiálově využít, tak zkusit využít něco, co je neviditelné a co je uvnitř a co je významně hodnotné, a to je energie, která je ukrytá v tomto odpadu, a zkusit tuto energii získat na, pro účely výroby energie, například tepelné, případně energie elektrické. Co se týká produkce množství vznikajících a vyráběných plastů historicky, tak okolo roku 1950 se, vy, se vyrábělo v Evropě zhruba asi 1,5 milionu tun plastu, když to v roce 2020 je ta statistika taková, že se vyrábí, nebo vyrábělo zhruba 360 milionů tun plastů, Takže ten nárůst Výroby plastu je tak obrovský, že s tím samozřejmě souvisí i obrovský nárost plastového odpadu, což je veliký problém v současnosti pro země nejen Evropské unie. Co se týká materiálové recyklace plastu, tak ta funguje u nás v České republice tak, že ten obsah těch žlutých kontejnerů se vlastně doveze nebo odveze do, na dotříděvací linku, kde se tento materiál rozstřídí na jednotlivé druhy plastu. A ty jednotlivé druhy plastu, některé z nich jsou potom dobře a ve velké míře recyklovatelné a recyklovány bývají skutečně. A to jedná se o pet lahve zejména, které se tam objevují ve velkém množství a jedná se o polyetylenové folie, sačky a podobně. Co se týká třeba pet lahve, tak z nich se nejčastěji vyrábí umělá vlákna. Je to celosvětová záležitost, ve, ve všech vyspělých zemích světa to takto provozují. V České republice na to máme taky podnik, Silon Plana nad Lužnou, kde se vyrábí textilní vlákna. Z které ze kterých se pak vyrábí třeba spací pitle, zatěžové koberce nebo třeba sportovní oděvy a podobně. A co se týká polyetylenu, tak polyetylen se vlastně rozstaví, přetvoří se na nějaký regranulát a z tohoto regranulátu se potom vyrábí třeba potrubí různá plastová, která se používají ve stavebnictví, nebo se z toho vyrábí sačky do odpadkových košů, iglitové pitle a podobně. Co se týká recyklace nebo úrovně recyklace plastu v zemích, které jsou mimo Evropskou unii, tak je to velký problém, protože jsou země, kde se recyklace plastu věnují velice málo a jsou země, kde se nevěnují vůbec. Jako příklad mohu uvést třeba Spojené státy americké, kde se, které produkují nejvíce plastu na obyvatele na světě, ale co se týká úrovně recyklace, tak je tam velice nízká. A téměř polovinu svého plastového odpadu vyvážejí do různých zemí. A jsou i příklady studií, které uvádějí, že Spojené státy americké vlastně odkládají nebo vypouštějí plastové odpady do oceánu a moří. Jako příklad ještě můžu uvést zajímavost, že Spojené státy americké zabírají pouze 4% populace, celosvětové populace ale produkují zhruba 17 celosvětové produkce plastu. Co se týká míry recyklace jednotlivých složek komunálního odpadu, tak jak jsme zmiňovali, tak v případě plastu je to číslo velice nízké, je to z okolo 40 ale naopak v případě třeba skla je ta míra recyklace okolo 85 A to sklo se recykluje poměrně Jednoduše je potřeba pouze získat čistý vstupní materiál do skláren, kde se to sklo rozstaví a formuje se do různých forem různé nové skleněné výrobky. Tomu musí ovšem předcházet před třídění takového materiálu. Sklo se třídí podle barev a to nežádanější barva skla je čirá, tedy bezbarvé sklo, a ten důvod je jednoduchý protože ty konečné výrobky se dají potom dobarvit na různé barvy, takže si můžeme vyrobit třeba oranžovou vázu. Co se týká dalších materiálů, to je papír. Papír je rovněž recyklovan poměrně vysoké míře, zhruba okolo 70% se sbíraného papíru se recykluje a přichází do recyklačních závodů a ta technologie je velice jednoduše řečeno, spočívá v tom, že se ten papír nadrtí, Vloží se do vodní lázně, kde se rozmíchá, vytvoří se taková mokrá kaše, kde se mechanicky odstraní nějaké izolepy, vazby, kovové součásti magnetickým separátorem. A tento materiál, tato kaše se rozdělí technologicky na materiál s dlouhými celulózovými vlákny a s krátkými celulózovými vlákny. A ten materiál s dlouhými celulózovými vlákny jde potom odchází na takové obrovské lisy, válce, kde se lisují obrovské role recyklovaného papíru. A máme vyrobený papír pro další výrobu, pro další papírové výrobky. Ten druhý podíl, ten, kterého je méně, zhruba asi 40%, s těmi krátkými celulozovými vlákny, již není recyklovatelný a většinou odchází buď na skládku, anebo po odvodnění a vysušení do energetických jednotek. A posledním materiálem jsou kovy, tak kovy se většinou sbírají ve sběrnách kovových surovin, kde se rozdělují na jednotlivé druhy, jako jsou železné, kovy, hliník a podobně. A tyto materiály většinou odcházejí do hudních nebo metalurgických závodů k dalšímu zpracování. Další využitelnou složkou komunálního odpadu je biologicky rozložitelný podíl komunálního odpadu, zejména rostlinného původu. Tento biologicky rozložitelný podíl pochází zejména ze zahrad u rodinných domů anebo z vilových příměstských částí a také rovněž ve městech z údržby městské veřejné zeleně. Tento odpad ve městech většinou končí na městských kompostárnách. A co se týká obcí, tak většinou tento odpad je buď svážen na městské kompostárny, anebo si občané vyrábějí od kompost samostatně po kompostuje poměrně velká poptávka od roku 2020 je ve většině měst kompost již v letním období vyprodan. Co se týká nízké úrovně recyklace odpadních materiálů v České republice, to není důvod, proč bychom měli vlastně uvažovat o tom, že nemá smysl třídit odpad, protože určitě má smysl třídit odpad, protože odpadové hospodářství je dynamicky se vyvíjící obor a neustále vznikají nové a nové technologie pro zpracování odpadu. To znamená, že pro odpad, který dnes nemáme využití, klidně můžeme za rok, za dva mít technologii pro jeho zpracování a využití a tento odpad budeme potřebovat právě v té, ve vytříděné formě co se týká materiálu, které se sice separují, ale není pro ně jakoby technologie pro jeho recyklaci v současnosti, jako je například sklo, tak takové méně hodnotné sklo nebo ostatní sklo, které je třeba částečně znečištěné, tak máme vyvinutou technologii pro výrobu pěnového skla, což je podobný materiál s vysokou teplnou odolností a tepelnou Izolaci, izolační schopnosti, takže se využívá jako izolační materiál, využívá se jako materiál pro výstavbu základových desek při stavbě budov nebo jako pro výrobu střešní krytiny. Co se týká třeba těch již zmíněných plastů, ostatní plasty, které tady momentálně nemáme pro ně technologii pro jejich materiálovou recyklaci, tak nejčastěji využíváme tak, že se stává součástí alternativních paliv pro cementárny, případně pro energetické závody, což je velice aktuální a to množství požadovaných těchto plastů bude z blízké budoucnosti stoupat, jelikož mnohé konkrétní elektrárny, teplné elektrárny, které používají jako palivo černé uhlí, budou v budoucnu přecházet a již na to mají na projektované spalovací pece, budou přecházet na alternativní paliva vyráběné z odpadu, jejich součástí právě tyto plasty jsou. V poslední době, co se týká plastových obalů, se velice rozmohly takzvané kombinované obaly, které se skládají z více druhů materiálu a jsou velice obtížně recyklovatelné nebo spíše nerecyklovatelné. To, z jakého materiálu se ten obal vlastně skládá, se dá poznat z recyklačních symbolů. Ty recyklační symboly vlastně vyjadřují, z jakých třeba dvou nebo tří druhů materiálu ten obal je složen? A recyklační symbol sice zní tak, že by vlastně ten odpad měl být recyklovatelný, ale v podstatě, co se týká kombinovaných obalů, tak recyklovatelné jsou jenom tetrapakové obaly, které se skládají z hliníku a papíru. A tyto obaly se většinou recyklují dvěma způsoby, a tetrapakové obaly se stávají součástí. Nebo jako vstupního materiálu do recyklačních linek papíru, kde se rozvlákní stejně, jak se rozvlákňuje odpadní papír a získává se z toho vlastně papírová hmota a odděluje se od hmoty hliníkové. Druhý způsob recyklace tetrapaku je, že se tento tetrapak lehce zahřeje a slisuje se do, do, do takových desek, které potom se používají ve stavebnictví, má to obdobu sadrokartonu. Dalším ještě typickým materiálem, který hojně používáme a který separujeme do žlutých kontejnerů, jsou pedláhve. A ty pedláhve se skladají z několika druhů materiálu a přesto je můžeme takto hodit do kontejneru a přesto takto přicházejí do recyklačního závodu. Recyklační závody si dokáží poradit s tímto materiálem, který se skládá z víčka, který je z polietylenu a skládá se zpět z, z polietylenu tereftalátu, který, má, který potřebujeme získat jakoby čistý. A tento zpracovatelský závod dokáže tento materiál podrtit a na základě rozdílných měrných hmotností tyto dva materiály od sebe oddělit. A získat takto čistý PET materiál pro další výrobu. Máme ještě tedy celou řadu kombinovaných obalů, které jsou jako takové nerecyklovatelné a proto bychom při jejich odkládání do, na místo k tomu určené měli v případě, že na těch odpadech je naznačeno, že jsou složeny z více druhů materiálu, se snažit tyto materiály sejmout nebo zkusit oddělit od sebe. Jako typický příklad je třeba skleněná láhev s plastovým víčkem, tak bychom měli toto plastové víčko sejmout a odděleně vlastně tento odpad vložit do kontejneru. Podobným příkladem může být také třeba jogurt, kdy vlastně hliníkové víčko rovněž je potřeba sejmout a odděleně tento materiál vlastně odkládat na místo k tomu určené. Co se týká financování celé problematiky nebo celého systému recyklace odpadu, tak je to velice odlišné podle jednotlivých druhů odpadů. Co se týká například elektrozařízení pocházejících z domácností, tak ten recyklační poplatek je již vlastně zahrnut v ceně, prodejní ceně toho výrobku. Takže výrobci vlastně platí již dopředu za recyklaci výrobku, který jednou ukončí svoji životnost. co se týká například obalových materiálů, tak obalové materiály vlastně jejich zpracování financuje podle zákona u nás firma Ecocom, nebo společnost Ecocom, která je vlastně financována přímo výrobci těchto obalovaných materiálů, dostává od nich jakousi Finanční sumu a společnost ECOCOM, jako, jako společnost kolektivního systému, vlastně financuje systém třídění a systém recyklace těchto odpadů. Do současnosti ta situace byla taková, že společnost ECOCOM ve velké většině financovala pouze systém třídění, systém instalace sběrových nádob po celé České republice ale do systému recyklace investovala jenom minimum peněz. Ale na to konto, že ta situace tady taková vlastně je, tak je už vlastně dohoda s recyklačními závody, že ten, ta suma těch peněz bude v příštích letech podstatně vyšší, která bude investována do těch přímo recyklačních závodů. Takže zde i by mohl nastat nějaký výraznější posun v zavadění nových technologií pro recyklaci. Největší složkou komunálního odpadu je směsný komunální odpad pořád ještě. A jak se s tímto směsným komunálním odpadem nakládá? Nakládá se s tím v různých zemích Evropské, zem... Evropské unie je různě. Jsou země Evropské unie, jako je třeba Švýcarsko nebo Dánsko, kde se směsný komunální odpad zhruba ze 75 energeticky využívá pro výrobu tepla a elektrické energie. A jenom malé množství takového odpadu. Se ukládá na skládky. Takovým, takovou výjimkou a takovou zajímavostí je Švédsko, kde se energeticky využívá větší množství odpadů, než se v Švédsku vyprodukuje. Je to dáno tím, že je tam vysoce vyvinutá síť právě zařízení pro energetické využití odpadu a proto, že odpady lze zaproučili využití převážet přes hranice státu, tak si Švédsko tady tento odpad energeticky hodnotný dováží z jiných zemí. V České republice je situace taková, že směsný komunální odpad se zpracovává zhruba z 20% energeticky a zhruba z 80% se ukládá na skládky. Ta situace by se do budoucna mohla mírně zlepšit, protože nový zákon o odpadech již vlastně Začal podporovat eh, technologii energetického zpracování odpadu, což v minulosti nebylo. V minulosti ta situace byla taková, že eh, stát se velice negativně stavěl ke k vý, k výstavbě nových zařízení pro energetické využití odpadu. Takže máme tady projekty na výstavbu energetických jednotek, a v blízké budoucnosti vypadá, že to procento eh, energeticky využitelných směstných komunálních odpadů bude i v naší republice stoupat. Problém se zpracováním směsného komunálního odpadu zásadní je ten, že, jak jsme slyšeli, tak v našich zemích v naší zemi se velké procento, až 80%, ukládá na skládky, ale my od roku 2030 budeme mít zákaz ukládání takového směsného komunálního odpadu na skládky a bude možné ukládat na skládky pouze odpad, který není využitelný. To znamená, že směsný komunální odpad bude muset projít jakousi úpravou, tak, aby se z tohoto odpadu získaly ještě nějaké využitelné složky a z tohoto odpadu směsného komunálního nám zůstane nějaký, a nějaký podíl, který bude dále již opravdu nevyužitelný, nazve se zbytkovi a tento již na skládku bude moci být uložen. Ale předpokladem je, že z toho celkového množství směstného komunálního odpadu se ještě alespoň 50% nějakých z složek získá, které budou jakýmsi způsobem dále využitelné. Proces skládkování, který, jak jsem již naznačil, je u nás ve velké míře používaný, tak jeho největší problém je ten, že vlastně ujíždí, že většina skladek má již naplněnou kapacitu nebo se blíží k, k jeho naplnění té kapacity. A e, velice obtížně se hledá nové, hledají nové lokality, kde můžeme vlastně skladku odpadu vystavit, protože vystavba skladky odpadu podlehá českým technickým normám, kde jsou uveden uvedeny jakési, jakési vylučující kritéria, kde skládka odpadu nesmí vlastně být vystavěna. A když se na to podíváme, tak v podstatě již nelze v podstatě najít lokalitu, kde by taková skládka mohla vystav, být, postavená nebo konstruovaná a provozovaná dále. Další problémem provozu skládek je ten, že vlastně v těle se skládky dochází k spoustě chemických reakcí a tím, jak máme dešťová období, když prší, tak vlastně ta dešťová voda prosakuje tělesem skládky. Do této vody se nám vylohávají různé znečišťující látky a škodliviny, které se nám mohou dostávat do okolního prostředí. Vzhledem ale k tomu, že Vlastně skládka odpaduje technické zařízení, které je zabezpečené, které podléhá technickým normám, tak se takto ve velké míře neděje, protože vlastně každá skládka je opatřena většinou nějakým foliovým těsněním odolným, zejména odolným proti mechanickému poškození, ale může se samozřejmě stát, že takovéto těsnění může být poškozeno a v některých místech může docházet k nějakým únikům škodlivým do prostředí a můžou takhle být kontaminovány třeba podzemní vody. Ta kontaminace po těch podzemních vod, to největší riziko je v kontaminaci zejména třeba těžkými kovy, které jsou obsaženy v těch vodných výluzích. Co se týká dalšího ještě vlivu skládky na okolní prostředí, tak jak jsme se již zmínili, tak ukládáme ve velké množství směsný komunální odpad, který obsahuje zhruba 30% biologicky rozložitelného podílu, a tento odpad, jak pokud je, ho ukládáme na, skládky, na skládku, a tento odpad zhudňujeme na této skládce takzvaným kompaktorem, tak tam dochází k biologickým rozkladům za nízkého přístupu kyslíku a dochází k produkci skládkového plynu, který má vysoký podíl metanu. A tento plyn je potřeba na skládkách jímat. Ono to tak probíhá. Tato, tyto skládky jsou navrtány vrty které pro projímání skládkového plynu. Tento plyn je z tělesa skládky odváděn ale, a je částečně využíván v kogenerační jednoce na výrobu elektrické energie. Ale samozřejmě veškerý skládkový plyn odveden není a tudíž může unikat se z toho nejmenšího odporu do místa, kde může dojít k protržení třeba toho těsnění a může tento, tento metan v podstatě se objevit někde v místě mimo těleso, skládky a může způsobit nějaký požár, případně výbuch a podobně. Co se týká monitorování tělesa, skládky, třeba po ukončení provozu, tak ze zákona musí provozovatel skládky zajistit takzvanou následnou péči, to znamená monitorování okolí skládky a tělesa skládky po dobu minimálně 30 let. Monitorovány jsou okolní podpovrchové a podzemní vody, kde jsou navrtány hluboké vrty a odebírají se pravidelně vzorky a sleduje se složení těch okolních vod a je po dobu těch minimálně 30 let jímán skládkový plyn, který je odvaděn z tělesa skládky. Po ukončení provozu dojde k její rekultivaci, to znamená, že se překryje různýma nepropustnýma vrstvama, Poté se na tuto sklád, na tento povrch naveze materiál, jako je nějaká zemina a podobně a vysazí se různé rostliny. Takže tento, tato skládka se vlastně po čase jakoby začlení do původní krajiny a jakmile po třeba 50 letech již není produkován žádný skládkový plyn a je vidět, že tam žádné znečištění okolí skládky není, není jakoby produkováno, tak tato, s touto skládkou se potom v podstatě neděje nic a slouží jako začleněná do krajiny a můžeme se po ní normálně procházet. Spalování směsného komunálního odpadu, nebo lépe řečeno, energetické využití směsného komunálního odpadu má řadu výhod, tou hlavní výhodou je zisk tepelné energie. Ale jako každá technologie má jisté nevýhody. A tou nevýhodou je, že při spalovacím procesu se produkuje určité množství škodlivin, které my musíme z proudu spalin eliminovat, tak abychom do životního prostředí vypouštěli takzvané podlimitní množství jednotlivých znečišťujících látek. To podlimitní vypouštění znamená, že každá spalovna odpadu musí splňovat velice přísné emisní limity, to znamená maximální koncentrace, té či onech znečišťující látky, kterou vypouštíme z toho zdroje znečišťování, z toho komína do ovzduší. A ty emisní limity jsou mnohem přísnější pro spalovny odpadů než pro jiné stacionární zdroje spalovací, jako jsou třeba teplné elektrárny na hnědé uhlí a podobně. To znamená, že to, co odchází lidově řečeno, lajcky, to, co odchází ze spaloven odpadu do ovzduší v zemích Evropské unie, je v podstatě téměř čistý vzduch. Jo, ty emisní limity jsou velice přísné a jsou velice často mnoho na sobě podkročovány těmi spalovnami odpadu. E, tou nevýhodou je tedy, že ten systém čištění spalin je velice nákladný. My ty spaliny musíme velice dobře vyčistit a ošetřit a ten systém je velice nákladný a ty znečišťující látky se koncentrují v různých sorbentech a podobně, se kterými pak dále umíme nakládat, a různě se stabilizují, tak aby se zamezil jeho Migrace těch toxických prvků, například do životního prostředí. Je potřeba, abychom byli objektivní, zmínit, že spalování odpadu není konečnou metodou zpracování toho odpadu, ale že nám určité další odpadní materiály na spalovnách vznikají, a to je zejména vyhořelá škváda a popílek, který se zachytává na elektrostatických vlučovačích, případně tkaninových filtrech. Tento popílek. Na kterém je nádsorbováno poměrně velké množství toxických prvků, jako je arzen, kadmium a podobně, tak tento popílek je nebezpečným odpadem a v praxi se nejčastěji zpracovává tak, že se nejdříve stabilizuje, smíchá se s nějakým pojivem, tomuto procesu se říká solidifikace, a po stuhnutí takového to materiálu, takové směsi, se tento odpad po stanovení vodného výluhu přemění na fyzikálně, chemicky na odpad kategorie ostatní a tím pádem se třeba může ukládat na skládku ostatního odpadu. No, dále se takový odpad, co se týká té vyhořelé škváry, pokud je, je, tam podlimitní, jsou tam podlimitní hodnoty toxických prvků, tak se může používat jakoby na terénní úpravy při stavbě silní, zdální, za nějakých pozemních staveb a podobně.